Strana 29, cvičení 3, přečteme si zadání, vypočítejte. Tak jdeme na to, 80 krát které číslo rovná se 7200. Ha. Takže kdyby to bylo něco menšího, tak by v hlavě si pomohl dělení 7200 děleno 80. Tak a to se dá dělit, jakože se to vydělí bez nul, to je 72 děleno... 8, to je 9 a když bych to teďka násobil, takže 8x9, 72, tady je 1 nula a tady jsou dvě nuly, tak tady musí být ještě 1 80x90 rovná se 7200, no, trošku kostrbatý, ale do, jde to. 500 krát které číslo rovná se 100 000. Tak, 10 děleno 5 rovná se 2. 2 x 5 x 2 rovná se 10 a potom tady jsou 1, 2, 3, 4, 0, tady jsou 2 0, takže ještě 2 0. Jo? 5 x 2 10, to je tady to a ještě 4 nuly za to. Jo. 60 krát které číslo rovná se 180 tisíc, takže 18 děleno 6 to jsou 3, a tady jsou čtyři nuly, tady je jedna, takže já tady ještě tři nuly musím přidat. Takže 60 krát 3 tisíce. Jo, tak, kterým číslem vynásobím pětistovku, abych dostal 10 tisíc? Tak to zase mám úplně stejně. 10 děleno 5 rovná se 2, 2 x 5 rovná se 10, tady, tady jsou 3 nuly, takže tady bych ještě chybí 1 nula, protože tady jsou dvě kterým či, které číslo vynásobím třemi tisíci, rovná se 900 tisíc. Tak 9 děleno 3 rovná se 3 a teďka kolik 0? Tady 1, 2, 3, 4, 5, tady jsou 3, takže ještě 2. 300. 300 krát 3 tisíce, funguje. 3 krát 3, 9 a 5, 0, jo. Tak a tady zrovna 10 děleno 2 rovná se 5, 5 x 2, 10, takže pozor, až sem hlesem a potom tady jsou ještě 4 nuly a tady je 1, takže ještě 3 nuly, 5 tisíc. Tak a víte co, tohle to na chvíličku si přerušte video, protože tohle vypočítá trošku chce logiku. Tak na chviličku přerušte a potom ukážu řešení. Tak jdem na to. Jdeme na to, 90. tak já to mám tady dobře. A teďka, jak jste tady uvažovali? 6 děleno 3 rovná se 2, a teďka 1, 2, 3, 4, 5, 0 byly tady 3, takže tady ještě 2, 200. Tady 8 děleno 4 rovná se 2, a 1, 2, 3, 4, 0 tady byly 2, takže ještě 2, 200. 72 děleno 9 rovná se 8 tady potřebujeme čtyři nuly, tady byla jedna, takže ještě tři k tomu, osm tisíc. Máte dobře? Bylo to trošku na logiku, ale já si myslím, že jste to zvládli a pochopili.